Cílem celého projektu je nabídnout zemědělcům řešení, jak se zbavit a zužitkovat prasečí kejdu, kterou vyvážejí na pole. Celá technologie se skládá z odstředivky, která nasává prasečí kejdu, respektive digestát, z které odseparuje sušinu, separát a fugát. Následně vodu čerpáme do samotné technologie hybridní asymetrický selektivní membránové separace, kde vytvoříme čistou vodu a koncentrát. Výsledným produktem je peletka, která se spálí v kotli a tím pádem vyrobíme buď teplo nebo elektrickou energii, zase opět pro zásobení areálu vepřína. Koncept AQ3 Agro má smysl pro všechny zemědělce.